A já jsem si ověřila ty vaše fotky, ty hody tolik toho. A teď to budeš mít natočený o těch emocích. Takové konference řečnické, sedánku, Sweet Talks. Vítejte ve stodole Fauna Parku, kde mnozí z vás už mnohokrát byli. Fauna Park, možná fajn park, ve fajném městě, na fajném festivalu, taková fajná sobota. Děkuji moc. Já jsem tady dám telefon, abych hlídala ten čas. Lidi teda přišli, na první den tam bylo narváno a já jsem si říkala, jo, je to přesně to, co tady ve Frýdku chybí a ti lidi tady budou chodit. Stále žasnout. Prostě musíte si v sobě zachovat ten pocit nebo to umění žasnout. A tam v tom komplexu byl najednou kostel, který postavil pan Corbusier ve svých mladých letech a Salvador Dalí, když ještě byl neznámý umělec, tak mu tam udělal výzdobu. No? Tak něco podobného je tady na Filipínách pro světovou veřejnost, pro filipínskou odbornou veřejnost. Hostem je člověk, který vám může říct. Jmenuji se David Štvra. Okruhy je hodně zajímavé. A já netvrdím, že to umím dělat, jo? To je další věc, jako myslím. Tak jestli máte někdo nějaký rychlý dotaz? Nemám to tolik. Ne, se vyvíjím, někam se posouvám. Kdy jsem vlastně měla to srdce a všechno a jakou to má mít podobu. Moc ráda bych, a je to trošičku jako, že mám pocit, že se stavím do role učitele. To kovou polívku, to je takové, jak se zmíchá v ruce úplně všechno.